Non mais il dégueule pas vraiment. Ah si si. Went to a party. I danced all night. I drank 16 beers and started up a fight. But now I'm jaded. You're out of luck. I'm rolling down the stairs, too drunk to fuck. To bylo těžký,
ale vyšlo nám to super, potkali jsme se úplně na konci a bylo jsme přišli společně do cíle. Budeme na tom dobře asi, tak to je super. Super bylo. Ráďo, jaký to bylo? Řekni pičo. Pičo. A musím. Dobro bylo, leteli jsme tam. Super, super. Mávali jste? Mávali jste? Málo mě holka volí. Prdelka, prdelka. Čekomáč, I said no. How was it today? Long. No, come on, something more interesting. We thermaling a lot. Drinking pichinka. Gliding a lot. And only... Pichinka. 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 Pichinka.